Ale teď tam zbyla jenom dvě věci, on ty rouší, anebo se zvají. Jsou to mají na půlku. Sláblé ještě lapíš. Tam přesně to je, jak kdyby tam měl něco, co musím vyprorvat, aby jsem to musel. A děčky, když se to nepovede, a když se mu to nepovede, tak jenom jako